Estonsko. Malá, klidná země u Baltského moře, o které spousta lidí moc neví. Ale jakmile se do ní ponoříš víc, zjistíš, že patří k nejvyspělejším státům světa a v některých věcech dokonce předběhla dobu. Tady je 20 faktů o Estonsku, které tě možná překvapí víc, než čekáš. Estonsko je jedním z nejvíce digitalizovaných států světa. Většina veřejných služeb tady funguje online. Daňové přiznání uděláš za 3 minuty. Podepisování smluv digitálně. Lidé si dokonce přes internet vybírají lékaře nebo školu. V Estonsku je digitální svět normální realita, ne sci-fi. Byli první na světě, kdo zavedl e-občanství. Můžeš se stát oficiálním estonským e-rezidentem, aniž bys tam někdy fyzicky vkročil. To využívají podnikatelé z celého světa, protože si díky tomu můžou založit evropskou firmu, spravovat ji online a využívat estonské služby, aniž by opustili svůj gauč. Estonsko je členem Evropské unie, eurozóny, Schengenu i NATO a přitom má jen asi 1,5 milionu obyvatel, míň než Praha. Přesto má obrovský vliv, protože je extrémně aktivní a efektivní v tom, co dělá. Tahle malá země má přes 2000 ostrovů. Většina z nich je tichá, zelená a skoro bez lidí. Ideální na únik z civilizace. V létě je místní berou jako chillovací ráj, s lodí, přírodou a klidem úplně mimo městský ruch. Téměř 50% celé země tvoří lesy. Estonsko je tak jednou z nejzelenějších zemí v Evropě. Místní si přírody váží, chodí na túry, houbaří, rybaří a hlavně se jí snaží chránit. Lesy tam nejsou jen kulisa, ale součást identity. Většina Estonců mluví minimálně 3 jazyky. Estonština je základ, ruštinu ovládá většina kvůli historii a angličtina je tu samozřejmost. Mnozí ale umí i finsky, švédsky nebo německy. V malém národě je vícejazyčnost nutností a běžnou dovedností. Internet tady mají všude. A to doslova. Bezplatná Wi-Fi je v parcích, autobusech, knihovnách, kavárnách, ale i na plážích. A ano, v roce 2000 Estonsko prohlásilo přístup k internetu za základní lidské právo. Skype vznikl právě v Estonsku. Znáš ho jako jeden z prvních nástrojů na videohovory. Byl to jeden z prvních globálních startupů, který dal Estonsku pověst technologické velmoci. A od té doby tam startupová scéna jen roste. V Tallinnu, hlavním městě, je městská doprava zdarma. Každý obyvatel s trvalým pobytem se sveze zadarmo. Výsledek? Méně aut, čistější vzduch a více lidí využívá ekologickou dopravu. A v roce 2005 se Estonsko stalo první zemí, kde proběhly elektronické volby. Volíš z domova, z mobilu, z dovolené, prostě odkudkoliv, bez front, bez papíru, jen klikneš a hotovo. Estonsko má jednu z nejvyšších mír gramotnosti na světě. Více než 99% obyvatel umí číst a psát. Vzdělání tu hraje obrovskou roli, a to nejen to formální, ale i digitální. Už malé děti se učí programovat a chápat technologie, které u nás zvládají až vysokoškoláci. Estonci mají velmi silný vztah k přírodě a to se odráží i ve způsobu života. Běžné je, že lidé odpoledne pracují na zahradě, chodí do sauny nebo tráví víkendy na chalupě v lese. Ticho, klid a prostor jsou v estonské kultuře skoro posvátné hodnoty. Až 70% obyvatel používá veřejné digitální služby každý týden. Nejde jen o mladé. I seniori se tu běžně připojují online, nakupují přes aplikace nebo si přes internet plánují návštěvy u doktora. Digitální propast mezi generacemi tady skoro neexistuje. Zajímavostí je, že Estonci nemají téměř žádné hory. Nejvyšší bod země se jmenuje Suur Munamägi a měří jen něco málo přes 300 metrů. I přesto je to oblíbené turistické místo, protože nabízí výhled na téměř celý region. V Estonsku najdete obrovské množství jezer. Jsou rozeseté po celé zemi a často slouží jako přírodní koupaliště. V zimě zase zamrzají a mění se na ledová kluziště, kde se bruslí, hraje hokej nebo se pořádají tradiční zimní festivaly. Národní jídla Estonska jsou jednoduchá, ale poctivá. Často se skládají z brambor, zelí, masa a tmavého chleba. Typickou pochoutkou je kama, směs pražených obilnin s kefírem, která chutná líp, než vypadá. Estonci milují zpěv. A opravdu vážně. Každých 5 let se tu koná největší pěvecký festival na světě,
Laulupidu, kde vystupuje přes 30 000 lidí najednou. Je to obrovská kulturní událost, která spojuje celé generace. Zajímavé je i to, že estonština je jazyk, který je nejbližší finštině a vůbec nepatří mezi indoevropské jazyky jako čeština. Pro nás tedy zní velmi zvláštně, ale zároveň melodicky. Estonsko má vlastní digitální archiv, ve kterém si můžeš najít jakékoliv historické nebo právní dokumenty. Je to součást jejich otevřenosti a důvěry mezi státem a lidmi. A když se stane něco zásadního, třeba kyberútok, Estonsko má svou digitální zálohu v Lucembursku. Ano, záloha státu, v cloudu. A nakonec Estonci věří, že technologie jsou nástroj, ale ne náhrada. Moderní, digitální a efektivní stát tu existuje ruku v ruce s hlubokou úctou k přírodě, soukromí a osobní svobodě. Právě tahle kombinace dělá z Estonska místo, které se vyplatí poznat. Svět je plný míst, která si zaslouží pozornost. A Estonsko je jen začátek. Pokud tě baví objevovat zajímavosti o zemích, které nejsou úplně v záři reflektorů, dej odběr a buď u dalšího videa. Dík, že jsi byl u toho.